požár ochromil místní železnici. Cena u licitací mírně klesla, bytů je dost. A mladí hokejisté jsou neporazitelní. Zasedání zastupitelstva města, návštěva psího útulku, výprava bohumínských závodníků na mistrovství republiky v silovém trojboji kategorie Masters. Také o tom v nových zprávách. Začínáme. Zastupitelé Bohumína rozhodovali o dalším směřování města. Záznam zasedání odvysíláme v síti kabelových operátorů ještě v pondělí 15. února od 18 hodin. V programu se objevily například bezúročné zápůjčky na financování výměny kotlů na pevná paliva, územní plán nebo dotace pro skatepark. Vybrané body jednání komentuje zastupitel Martin Schubert. Zastupitelé na svém únorovém zasedání mimo jiné hodnotili činnost městské policie v roce 2015. Tak každopádně mě potěšil pokles kriminality v Bohumíně, teda aspoň jak z analýzy vyplývá. Určitě mě jako zastupitele a zástupce určité skupiny občanů taky potěšilo objasněnost trestné činnosti. Naopak si musím položit otázku, kdy nedávno probíhala v Bohumíně anketa městského úřadu, tak tam lidé stále mají určitý pocit, že trestná činnost neubývá, spíše, že podle mého názoru se jedná o drobnou trestnou činnost, vandalismus. Tady právě bychom měli asi tohleto trošku určitě lidem vysvětlit. Já si to vysvětluju asi tak, že poslední dobou, co jsem se setkal nedávno, teda dva případy zrovna podnikatelů, kteří měli určitý problém, kdy jim byly odcizeny určité věci a přemýšleli, zda vůbec budou hlásit policii, ať už státní či městské, tuto krádež. Takže já osobně si myslím, že může být trošku problémy v tomto, proto asi bych na závěr možná i obyvatele města Bohumín vyzval k tomu, aby nepodléhali takovým určitým myšlenkám, že je to zbytečné. Já bych každopádně vyzval občany města Bohumína, pokud se něco v Bohumíně stane, ať ta policie, ať už státní či městská o tom ví a pak ať nám případně i ty analýzy trošku střetávají. Každopádně na závěr bych určitě poděkoval městské policii za práci, protože si myslím, že v Bohumíně nemá práci jednoduchou, takže tady ještě jedno díky. Také jste jednali a hlavně rozhodovali o dotacích, které poputují do školství na zkvalitnění výuky. Na co konkrétně ty peníze půjdou? To mě potěšilo, tady jsem jednoznačně viděl 100%, když to řeknu, názor zastupitelstva. To si myslím, že je naprosto v pořádku, naprosto správné. Potěšilo mě, že určitě půjde na podporu sportu, zejména lyžování, podporu výuky, školy v přírodě, podpora zdraví. Myslím si, že veškeré i volnočasové aktivity, které jsou podporovány z rozpočtu města, jsou správná cesta a myslím si, že takhle bychom měli pokračovat dál. Debatovalo se také o tom, do jaké míry, jak moc podpořit takzvané kotlíkové dotace, které jsou v současné době pravda hodně populární. Tak osobně mě překvapil obrovský zájem. Podle informace pana místostarosty v podstatě se blížíme, co se týče alokace peněz do finále, takže to je první věc. Každopádně si také myslím, že určitě toto opatření pomůže, ale určitě nezachrání ovzduší v Bohumíně, takže myslím si, že bude muset jít i v duchu nebo v ruku v ruce s jinými činnostmi, jako třeba i tou represivní kontrolou ze strany třeba městské policie a dotčených orgánů. Určitě mě taky zaujal návrh jednoho zastupitele a to je zvýšení bezúročné půjčky pro občany města, vzhledem k tomu, že tak, jak určitě víme, kotel není úplně bezemisní záležitost, tak ten návrh podpořit třeba, nevím, tepelná čerpadla dvojnásobnou částkou se mi velice líbil. Bohužel neměli jsme dostatečný počet hlasů, aby jsme toto prohlasovali. Jeden z největších a nejmodernějších železničních uzlů v Česku ochromil požár. Bohumín na několik dnů kompletně odřízl od vlakového spojení se světem. V areálu místní stanice hořily rozvaděče, rozvody a zabezpečovací zařízení. Požár vyřadil z provozu ústřední stavědlo, které řídí dopravu od Dětmarovic až po Ostravu. Hasiči pracovali na kompletním uhašení skoro 3 hodiny. Nádraží duchů, prázdná nástupiště, potemnělý podchod, výpravní budova bez elektřiny, žádný provoz. V takovém stavu našli cestující mezinárodní železniční uzel ve čtvrtek ráno. Hasiči přijali oznámení ve středu večer po 9. hodině s tím, že údajně hoří nádraží.
Zjistili na místě, že v areálu nádraží samotného nehoří, ale že hoří hlavně rozvaděče v ústředním stavidle, což je taková ohromná hala plná různých elektrických zařízení. Silně to bylo zakouřeno. Pak ještě o několik desítek metrů dál v hale, kde se opravují všechny vlaky a všechny vlakové jednotky, tak zhruba ve výšce 10 metrů hořily rozvody. A aby to nebylo málo, tak ještě o dalších několik desítek metrů dál pod Skřečenským mostem hořela taková chránička elektrorozvodu, což je taková soustava kabelů. Místa, která byla zasažená, jsou od sebe vzdálená 200 a 400 metrů. Jedno z nich se nachází pod zmíněným Skřečoňským mostem. I tady ve čtvrtek dopoledne vyšetřoval tým hasičů, policistů a drážních pracovníků. V tuto chvíli jsou na místě naši vyšetřovatelé, tedy Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje z Prahy, přijeli naši kolegové z Technického ústavu požární ochrany, policie České republiky je tu, zástupci různých drážních institucí, dělají fotodokumentaci, sbírají vzorky, výsledkem by potom mělo být stanovení příčiny vzniku požáru. Požár v technologické místnosti ústředního stavědla poničil hrelé skříň. Tím vyřadil z provozu zabezpečovací zařízení prakticky všech místních železničních přejezdů. Apelujeme na řidiče, aby byli na přejezdech maximálně obezřetní. Jde o přejezdy v ulicích Trnková, Drátovenská, 9. května, dva v ulici Ostravská a pro pěší na Chalupách. Ve čtvrtek od rána před nádražím postávali cestující. V rámci možností se jim snažili pomoci zaměstnanci železnice. Část spojů byla zrušena, jiné české dráhy nahradily autobusovou přepravou. Třeba v Ostravě jsme vůbec ještě nic nevěděli, jo, že nám řekli těsně před vystoupením z vlaku, což není dobré. Pan revizor řekl, až to přijede, tak to přijede. Takže bohužel, no, musíme čekat. Já jsem přijela z Věřňovic, víte, ale spojí dopravu, protože nejelo nic. Bohužel, no, stane se, že krize je krize. No. Ale snaží se nějak, nejde to rychle všechno, že? Mají toho hodně, takže všechno nejde zařídit tak hned, že? Já to chápu. Podobné totální zastavení provozu na železničním uzlu Bohumín zažil naposledy při povodni v roce 1997. Dráha oznámila výluku minimálně na 5 dnů. Ve čtvrtek odhadla, že provoz by mohl být obnoven v noci z pondělí na úterý, ale je to bez záruky. Celková škoda stanovená provozovatelem byla velmi vysoká, 100 milionů korun. Pozitivní je, že požáry se obešly bez zranění. Samozřejmě jak ta hala, tak tady ta místnost s těmi rozvadiči byly silně zakouřené, takže hasiči museli nasadit i přetlakové ventilátory, aby to odvětrali. Policisté v případu zahájili úkony trestního řízení nedbalostního přečinu obecné ohrožení. Dva lékaři Bohumínské městské nemocnice byli při noční službě v podnapilém stavu. Alkohol u nich zjistila orientační dechová zkouška. Na problém upozornil policii a nemocnici pacient. Zdravotnické zařízení oba zaměstnance postavilo mimo službu. Jeden z nich byl primářem a složil funkci. Oba zde pracují mnoho let a nikdy problém tohoto typu neměli. Oddělení teď vede jiný lékař. Případ je podle zařízení ojedinělý. Nemocnice přesto okamžitě rozhodla o změnách v kontrolním systému. Selháním lékařů se zabývá policie. Karbaníci si dali sraz na Kuželně. Už po 15. se utkali v Mariáši o Bohumínské hrabátko, praktickou pomůcku ke zhrabování mincí. U stolu s kartami usedlo 44 mužů, a to z Bohumína, Štenberku, Kroměříže, Uherského Brodu nebo z Bolelouc na Olomoucku. Účast byla přibližně o čtvrtinu větší než v loni. Soutěžící hráli 6 kol po 50 minutách. Třetí místo vybojoval Miroslav Jeřábek z obce Lidečko na Vsetínsku. Vítězství o vlásek uniklo Radimu Blokšovi z Bohumína, který je organizátorem turnaje. Obsadil druhou příčku, když Milan Blaš ze Studénky uhrál o 1 bod více a navíc měl náskok 65 korun. Rovnou 3 první místa vybojovali žáci základní školy na třídě Edvarda Beneše ve skoku vysokém. Městské kolo pořádali Dům dětí a škola ČSA. Souboj s Laďkou svádělo na 40 mladých sportovců. V mladších žákyních vyhrála Daniela Držijaková ze školy ve Skřečoni. Skočila 133 cm. Další místa patřila škole na třídě Edvarda Beneše. 135 cm vyneslo první místo v mladších žácích Sebastianu Kunetkovi.
Ve starší věkové kategorii vyhrál Martin Rymář se skokem 150 cm a bezchybnými výkony napříč starty. A ve starších žákyních bodovala Kateřina Kajzarová. Jejich 147 cm je novým rekordem závodu posledních let. 15. kolo krajského přeboru v Kuželkách svedlo na dráhy C družstvo TJ Sokol Bohumín s hráči Ačka Frenštátu pod Radhoštěm. Domácím hrajícím v modrých dresech se dařilo udržovat tempo a zápas s týmem, který se nachází na konci tabulky, měli pevně v rukou. Bohumínské C-čko vyhrálo s náskokem 157 zhozených kuželek. K nejproduktivnějším hráčům patřila Lucie Bogdanovičová, která měla na kontě 427 zhozených kuželek. Nad 400 zásahů dosáhli také hráči Plaček, Kladiva a Paloc. C-čko je v průběžné tabulce krajského přeboru po 15. kole na 5. místě. Město vloni poslalo do licitace 435 bytů. Je to rekordní počet. Podepsali se na tom rozsáhlé modernizace fondu, včetně výstavby ústředního vytápění z centrálního zásobování a přestavby větších bytů na menší. Každý čtvrtý licitovaný byt obsadil nájemník, který se do Bohumína přistěhoval. Průměrná cena za metr mírně klesla. Nesmíte být dlužníkem vůči městu ani jinému bytovému fondu. Kdo splní všechny městem stanovené podmínky a dá nejvyšší částku za metr čtvereční, vyhrává. U licitací je vyvolávací cena 45 korun a 65 haléřů za metr. Počet licitovaných bytů v loňském roce byl rekordní. Přičítáme to jednak samozřejmě takové té větší fluktuaci obyvatel, ale také i poměrně velkému i zájmu o bydlení v Bohumíně i z jiných měst. Během roku 2015 bylo obsazeno 70 bytů z celkového počtu 293 úspěšných licitací právě těmi občany mimo bohumínskými. Největší zájem byl právě v okolí Dolní Lutyně, Rychvald, Orlova, Ostrava, Havířov. Průměrně byly u licitace v loni 3 uchazeči, v tomto případě se dostavilo 7. Andrea Huverová z Bohumína se ucházela rovnou dvakrát. Na základě plné moci licitovala byt o velikosti 1+1 pro známého a další chtěla získat do nájmu pro sebe. Budeme licitovat byt o velikosti 1+1, kde plocha pro vypočet nájemného je 39,20 m2. My jsme byt licitovali za kamaráda, protože momentálně v práci. A on schání vlastně byt městský byt, protože je v podnájmu, tak jsme to vyřizovali za něho. My jsme přišli na 2+1, protože máme 1+1 a čekáme rodinu, tak trošku větší byt. Zejména evidujeme osoby mladšího věku, které odcházejí například od rodičů, chtějí se osamostatnit a právě tyto evidujeme jako jedny z velké skupiny zájemců o bydlení v našem městském bytovém fondu. Cítíme, že je úspěšná i reklama, která běží i v rádiích a je vidět, že to bydlení pro mladé lidi je dosažitelné. V uplynulém týdnu se licitoval například byt v tomto domě v Kostelní ulici. Velikost 3+1, rozloha kolem 100 metrů čtverečních. Na prohlídku přišlo přes 30 lidí, u licitace byly 2. Každý byt prochází před veřejnou aukcí opravou, mnohé se modernizovaly více. Vnímáme to tak, že momentálně jedna z nejlepších šancí je vylicitovat za velmi slušných podmínek bydlení v Bohumíně, protože momentálně ta nabídka bytů opravdu široká. Máme v licitacích přes 70 bytů. Způsobeno je to také tím, že jsme některé byty z těch velkých rozměrů přes 100 metrů čtverečních, například na Nádražní ulici, předělávali na 2 byty menší. Cena, kterou jsou lidé ochotni dát za metr čtvereční v loni klesla na úroveň roku 2013. Průměrně šlo o 57 korun za metr čtvereční. Licitace probíhají podle striktních zásad. Podstatné je, aby se do našeho bytového fondu dostávali pouze lidé, které v Bohumíně chceme, kteří jsou schopni přizpůsobit se tomu nebo těm trendům, jak tady žít chceme. Kolikrát se stane, že na prohlídce přijde 5, 6, 7 rodin se podívat na byt. Všichni si řeknou, že těch zájemců je hodně, vůbec nepřijdou na licitaci a nakonec ten byt připadne jedinému zájemci. Opravdu se vyplatí na licitace chodit, zkoušet to, protože dá se získat i velmi slušné bydlení třeba v centru města za velmi přijatelných podmínek. Čtvrtina lidí, kteří v loni licitovali, se stěhovala v rámci městského bytového fondu a stejný počet tvořili ti, co přicházejí z rodinných domů a třeba se osamostatnili od rodičů. V 58 případech licitovali seniori.
Komunita psích ochránců drží při sobě. Velkým plusem to bylo v době tuhých lednových mrazů, kdy dobrovolníci přijali do dočasné péče opuštěná štěňata a malá plemena. Spolupráce bohumínského psího útulku a regionálního spolku Mazlíci v nouzi je dlouhodobá. Upozorňuje Radka Matanogová v rubrice Chceme domů. Po měsíci se scházíme tady v bohumínském útulku, abychom si představili naše svěřence a řekli si, co se děje nového. Dnes to bude pánská jízda. V městském psím útulku v Šunichlu nás vítá Ludvíček, jehož stáří odhadujeme na 10 let. V dočasném azylu je od loňského června. O vaše sympatie nyní usiluje Ludvíček. Je to starší pejsek, který vás okouzlí svým klidem, něhou a milou povahou. Je to pejsek, který vás bude zahrnovat láskou a bude vám oddaný. To samé čeká on od vás. S ostatními pejsky nemá problém. Chová se spíše submisivně nebo si jich moc nevšímá. Je mu přibližně 12 roků a patří už mezi psí seniory. Nicméně energie má pořád na rozdávání. Zrzounek je v útulku přes 2 roky a rád by svůj podzem psího života prožil v novém domově. Je v dobré kondici, ale spíše samotář. Hodí se ke starším lidem, kterým může být příjemným společníkem. Na mazlení si však nepotrpí. Má nezdolný temperament a je ideálním kandidátem na některý z psích sportů. Už proto by Jack potřeboval chovatele, který se ujme jeho výchovy a dopřeje mu pohyb spojený s výcvikem. Stáří tohoto psa odhadujeme na 3 roky. Nakonec jsme si nechali Tomka. Když se ocitl v útulku, lidem se zásadně vyhýbal a bál se jich. Bývalý majitel mu pravděpodobně ubližoval a Tomko si to pamatuje. Jeho kondice se ovšem postupně zlepšuje. Učí se chodit na vodítku a doufá, že si ho vyhlédne chovatel, který s ním bude mít trpělivost. Odměnou mu bude oddanost. V posledních pár týdnech nám velmi pomohl ostravský zapsaný spolek Mazlíci v nouzi. Převzali pod sebe 4 psy. První z nich bylo bojácné štěně, které potřebovalo socializaci. Další 3 psy se do útulku dostali v době mrazů a pobyt ve venkovním kotci pro ně byl nevhodný. Mazlíkům v nouzi, zejména předsedkyni Aně Měrkové, patří obrovský dík za vstřícnost a pomoc. Jen málo kdo si dokážeme uvědomit, kolik fyzické i psychické dřiny za opravdovou pomocí psům stojí. Pokud byste chtěli mazlíky jakkoliv podpořit, má to smysl. Ti, kteří našli nový domov, si ho užívají. V druhé půlce ledna se zabydlel ve vlastním kofi. Asi 3letý kříženec měl štěstí a pobyl v útulku jenom měsíc. Dobře dopadl také příběh jezevčíka Fanouška. Dostal nové jméno Maxík a má se ve společnosti seniorky báječně. A aktivním psem je FIFA, kterého si noví chovatelé odvedli v polovině ledna. I on se už zabydlel. Z dnešního dílu je to všechno. Tím příštím vás provede paní Kocurová z kočičího depozita. Zdejším pejskům bude věnovaný dubnový díl. Farmakoutek, hobby salaš nebo třeba Mauglínka a zvířátkov. Nová atrakce pro děti, která vzniká v parku Petra Bezruče, už brzy dostane jméno. Do finále ankety na její pojmenování poslal pořádající městský Bospor 10 návrhů. Až do 7. března může veřejnost hlasovat na internetových stránkách města a vybrat z nich ten nejlepší. Koutek se zvířaty vzniká poblíž hobby parku a budou v něm ovce, kamerunské kozy, morčata, slepice, kačeny a pávy. Otevření se plánuje na Den dětí. Do vyhlášené ankety lidé poslali na 90 návrhů. Pracovní čety i silniční stroje odklízejí inertní posyp. Přestože se zima ještě neloučí, hlavně z chodníků mizí struska. Původní dodavatel už posypový materiál nevyrábí a tak musel BM Service v této sezóně sáhnout po novém. Kamínky jsou ale o něco větší a s úklidem se proto neotálí. Aby struska nekomplikovala život pěším ani cyklistům na stezkách. Čety veřejně prospěšných pracovníků uklízejí v centru města i v okrajových částech. Zima je mírná. BM Service letos v lednu spotřeboval na 120 tun strusky a stejné množství soli. Je to zatím stejné množství jako za srovnatelné období loňské zimy.
Sezóna bálů je v plném proudu a užívají si nejen dospělí. V neděli odpoledne patřil sál společenského domu pod zeleným dubem dětem. Městská agentura K3 pro ně pořádala velký maškarní karneval plný zábavy, her a soutěží. O program se starala mezi odrostlejšími dětmi oblíbená kapela Abraka Muzika. Připravila interaktivní hry pro všechny pohádkové postavičky a že jich bylo. K nejpopulárnějším patřili u holčiček tradičně princezny. Kluci sázeli na pohádkové hrdiny nebo zvířátka. Spolu s dospělými bylo na karnevalu na 140 účastníků, včetně těch nejmenších, kteří ještě nechodí ani do školky. Děti vytvořili s rodiči tandem. Rodinné dvojice se utkali v nevšedním turnaji v badmintonu, který pořádal bohumínský sportovní klub SCB. Na kurtech ve sportovním centru v Nerudově ulici se utkalo 16 párů. V mladší kategorii zvítězila rodina Křístkova, vyhrála všechny tři zápasy. Ve starší věkové skupině zase ovládli všech pět utkání Gregorčíkovi. Sportovní klub SCB združuje na 35 dětí. Spolu s badmintonisty také hráče skvoše. Pro ně chystá o jarních prázdninách tématické soustředění. Vypadá to, jako by byli neporazitelní. Tým žáků čtvrtých tříd patří momentálně k nejlepšímu celku místního hokejového klubu HC Bospor Bohumín. V aktuální sezóně družstvo ani jednou neprohrálo a to už má za sebou i zápasy s velkými favority krajské ligy. Další zkouškou bylo pro naše hráče utkání s hokejisty Orlové. Mají přibližně 10 až 11 let, zvládají zápasy s hrací dobou 3x 15 minut čistého času a nově na celé ploše hřiště. Skupina žáků čtvrtých tříd hraje od útlého dětství. S hokejem si tykají pátým rokem. Vidíme je v černo-oranžových dresech. Ze začátku hráli o 2 roky se staršíma, takže tam prohrávali, ale pro ně to byla vyloženě vynikající škola, že nyní vyhrávají a vlastně zatím neprohráli na to velké hřiště, co jste viděli dneska. Tuhle sezonu se tak hraje od 1. ledna vlastně 2016, do té doby se hrál mini hokej na třetiny, takže změna to pro ně určitě je, ale myslím si, že se adaptovali velice rychle. Na velkém hřiště tito hokejisté a hokejistky Bohumína zatím ani jednou neprohráli. Až na remízu s Třincem vyšli ze zápasů pokaždé jako vítězové. S Orlovou měli menší premiéru. S Orlovou už hráli, ale jak říkám, jenom mini hokej a jednou přátelské utkání na velké hřiště. Takže vlastně každý zápas se soupeřem je pro ně vlastně novinka, protože se jedná o hru na velké hřiště. V první třetině domácí nedovolili hostům skórovat ani jednou a sami se ujali vedení 3-0. V druhé 15-minutovce se týmy rozešly smírně 2-2, aby ve třetí třetině Bohumín válcoval soupeře 3-1. Hodněkrát jsme s nimi hráli, no a dneska to bylo těžké docela. To jsme hráli poprvé s nima na velké hřiště. Většinou jsme je porazili, ale jenom někdy jsme prohráli s nima, takže bylo to dobrý. No, vyhráli jsme s Porubou, Opavou, Frýdkem, Místkem a to je asi všechno. No, máme dvě holky, Kláru a Kaču. Ta Klára, ona je velký obránce a Kača útočník. Takže jste všichni sehraní? Ano. Za domácí skórovali Frnka, Sobol, Gavroň, Granečný a Matyáš a Maximilián Manovi. Atraktivní derby HC Bospor Bohumín HC Orlová skončilo výsledkem 8-3. Teď je polovina sezony na velké hřiště, což znamená, jsme po 6 zápasech na velké hřiště. Máme jich před sebou ještě 7, ale měli jsme docela těžký los, protože ty těžší zápasy máme za sebou. Čekají nás akorát Vítkovice, Nový Jičín a doufejme teďkom trošku slabší soupeři, ale víte, jak to je s dětma. Doma v hale zimního stadionu Bospor se bohumínští znovu představí v sobotu 20. února, kdy vyzvou Téje Slavoj Český Těšín. A 20 klubů se zapojilo do letošního otevřeného mistrovství České republiky v silovém trojboji Masters. Do Prahy se vydali také 2 oddíly z Bohumína. Téje Viktorie obsadila v hodnocení družstev 6. a powerlifting Rábsbry rovnou 2. místo. Jeho člen 72-letý Alexandr Kolář byl nejstarším účastníkem soutěže. Novobohumínský powerlifting Rábsbry je mladým spolkem, funguje rok a půl. Do Prahy vyslal družstvo ve složení Malina, Brečka, Svozil a Kolář. Tým se dostal do trojice nejlepších.
Tak nabrali jsme nové závodníky, kteří mají zájem. No a možná je to třeba i tím, že já sám jsem veterán, takže mám blíže k těm veteránům, tak jsem tady nabalil další veterány, jo, a byli jsme celkem 4, tak jsme získali celkem hodně bodů za ty naše umístění. Kategorie byly obsazené zpravidla 2 až 4 závodníky. Ve skupině do 74 kilo a 60 let podal Karol Brečka v dřepu 130, benchi 90 a v mrtvém tahu 150 kg, v trojboji 370 kilo a třetí místo. 455 kg zvládl Pavel Malina a řekl si tím o stříbrnou medaili. Nejlepší byl zase dřep, tam jsem dal 190, takže jenom 10 kilo pod můj osobák, takže to bylo super. Venče a mrtvý tak, to už bylo trošku slabší, ale šlo to. Já jsem zhodil teďka 3 kila a byl jsem trošku nachlazený, takže to mi ten výkon trošku snížilo. 4 muži se přetahovali o medaile ve věkové kategorii 60 až 70 let do 120 kg. Jiří Svozil z Bohumínského klubu vybojoval bronz. V trojboji podal výkony 140, 65 a 190 kg, celkem 395 kg. Závodit začal teprve před půl rokem. Mistrovství v Praze bylo jeho prvním v životě. Dřepu, jako to jsem dělal dřepy, tak jsem dělal dřepy, teďko jako jsem něco udřepnul, no v rukách jsem trošku slabší v benču, ale montvintavu jako jsem dobrý já v dřepu. No začínal jsem 60 dřepem a dělal jsem ve Svitavách 155, co mi neuznali, 145 uznali, no a teďko v Praze jsem si zabil osobák 190 montvintach. Vůbec nikdy jsem nesportoval nic, jsem nedělal žádný sport. A ještě 72-letý Alexandr Kolář. Ten dal v trojboji 337,5 kg, což znamenalo druhé místo. Všichni 4 usilují o nominaci na červencové mistrovství Evropy v Plzni. Loni jsme pořádali toho bohumínského giganta, tak na základě toho vlastně jsme získali 2 závodníky. No takže letos to zopakujeme a doufejme, že zase přijdou další. Máme tady teďka novou mladou holku, šikovnou, jo, takže já jsem rád, že tady teďka začínají trošku lidi chodit. Soutěž v mrtvém tahu oddíl plánuje letos v květnu a klání v dřepu zorganizuje na přelomu listopadu a prosince. Výtvarníci spojení s bohumínským ateliérem Bart vystavují v salonu Mariška na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. To nejlepší z tvorby nejen malířů a keramiků zde můžete vidět od 16. února, vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin. Na stojáka, to je název stand-up show, se kterou přijedou do Bohumína Ester Kočičková, Josef Polášek a Dominik Heřman Lev. Nejen trefné glosy uvedou v sále Kina K3 v úterý 16. února od 19 hodin. Plavání rodičů s dětmi v bazénu Aquacentra. Pravidelnou aktivitu nabízí Centrum mladé rodiny Bobeš. V pátek 19. února od 9:30 dopoledne. Vhodné pro děti od 6 měsíců do 6 let. V případě zájmu je nutné se telefonicky objednat do čtvrteční 11. hodiny. Latino dance, bosu, yoga, pilates, kruhový trénink, velké míče. Aerobic klub Bohumín pořádá jubilejní 10. ročník sportovního dopoledne pro všechny. V sobotu 20. února od 9 hodin ve sportcentru v Nerudově ulici. Charitativní akce podpoří nadaci Dobrý anděl. Na relaxační meditační chvíle s Renátou Rovenovou zve občanské sdružení Alma Mater v pondělí 22. února od 17:30 odpoledne v Solné jeskynce na křižovatce Štefánikovy a Vrchlického ulice. Je nutná rezervace předem. Novým číslem městských novin Oko listujeme po zprávách a také připomínáme soutěžní otázku magazínu Kdo ví odpoví. Hned poté se vydáme na Odru do Polska, kde se konal extrémní závod s českou účastí z Bohumína. Z tohoto místa je to pro dnešek všechno. Děkuji za pozornost a za týden na viděnou.